Ladislav se ujal přítele z dětství s velkorysou obětavostí a počal jej zasvěcovat do tajů básnického umění. Oba mladíci ocenili, že nachází spřízněnou duši v osamělosti rodného kraje a spadli do osidel romantického přátelství s vervou hodnou literátů. Kázala bych vám povlíkla v panském čeledníku. Takovýmhle nečase se prej nemůžete trmácet až do mirotic.